Paní profesorko, vy jste tedy rodačka litomyšlská, ale dlouhá léta, zhruba 5 let jste prožila v Chrudimi. Zde jste i vystudovala místní gymnázium. Jak na Chrudim vzpomínáte? Na gymnáziu v tom nejlepším. My jsme začínali vlastně za protektorátu a až do kvarty výuka zeměpisu a matematiky byla v německém jazyce a vlastně i většinu svých ze 200 vědeckých prací jsem napsala v klidu pohody domova chrudimského. Takže to je vaše taková tvůrčí dílna, ta Chrudim se dá. Ano, prostě je to moje srdeční záležitost, místo, kde mám klid, které mě skýtá spoustu radostí. Bohužel už s těmi bývalými přáteli se setkávám buď na hřbitově, nebo jenom ve vzpomínkách.